Už více než měsíc uplynul od okamžiku, kdy začala stavba východního obchvatu Vlachova březí. To bylo 13. dubna 2022. Z našich záběrů se můžete sami přesvědčit, jak stavební práce od té doby postoupily. Už na první pohled je z videa patrné, kudy trasa povede. Svrchní vrstva zeminy byla již ze tří čtvrtin budoucího obchvatu odvezena a porosty vykáceny. Jak je obvyklé, probíhají zde kromě stavební činnosti také archeologické práce. Ty tentokrát přinesly zajímavé nálezy. Archeologové proskoumali pozůstatky osídlení z doby železné, konkrétně ze 6. až 5. století před Kristem. Odkryli dvě budovy, které pravděpodobně sloužily k bydlení a všechny předměty, které se v jejich zdech skrývaly, podrobí hlubší analýze. Ta jim pomůže utvořit si představu o tehdejší přírodě, pěstovaných plodinách a způsobu života. Stavební práce tedy probíhají podle schváleného harmonogramu. Nevyskytly se žádné komplikace a vše nasvědčuje tomu, že stavba obchvatu bude moci být uvedena do provozu ke konci roku 2023, tak jak bylo plánováno. Další postup prací na stavbě východního obchvatu Vlachova březí budete moci i nadále sledovat na webu jeho Českého kraje v sekci dopravní stavby.